Kluci, já nechci mentorská, jo. Teďko tady prostě Robert sedí a není úplně ready, přiznává, že je na heroinu. Já o vás, Michale, vím taky, že jste byl na heroinu. No, na heroinu, dneska... jako prostě si myslíte, že vypadám jako, já nevím, teda tady vypadám nějak divně. Já si myslím, že jo. Jo, hodně divně. No, opravdu, to je poznat, že jsi na heroinu, jako nezlob se, ale v pohodě nejsi. No tak tady ten kamarád brácha na metronu, tak to já myslím, že to je úplně to samé. Jako. No, zrovna jsem to chtěla říct, že vy jste na metadonu, vy se snažíte z toho dostat. I vy viníte tady tu situaci. Je jasný, že to je poznat, toho... že jo, prostě, jo, když má člověk něco, že... To je jasné, no, jenom to, kdyby náhodou někdo potom pochyboval, tak jsme to upřesnili. Ale Michale, vraťme se k tomu. Vy máte taky pocit... Já myslím, že půlka lidí to určitě nepoznala. Že za to může... Že za to může... No, můžu, Roberte, prosím, pokračovat.